Čau, zdravím vás Michaelson a vítám vás u dnešního challenge, je to Chappy Bunny a pár vám vysvětlí, o co se jedná. Já? Tak jedná se o to, že si nacpeme, jak se jmenuje? Marshmallow do pusy a po každém řekneme Chappy Bunny. Kdo si jich narve nejvíc vyhrává? Jo, takže pár začne. Chappy Bunny. Jede. Chappy Bunny. Ale jsem si to kousal. Ne, jo. A. Chappy Bunny. Chappy Bunny. Chappy Bunny. Chappy Bunny. Chappy Bunny. Já si tam dám krachničky. Chappy Bunny. Chappy Bunny teďka, ne? Chappy Bunny. Chappy Bunny. Já si tam dám taky krachničku. Chappy Bunny. Chappy Bunny. Chappy Bunny. Kolik ještě to máme? Chappy Bunny. Chappy Bunny. Chappy Bunny. Málo tichu. Chappy Bunny. Nevím, kolik to máš. 6, 4, 5. No. Aha. Chappy Bunny. Dělej. Už nemůžeš vyklávat. Dělej. Nekousej to. Poušej to. Dělej, říkej Chappy Bunny. Ono se to vyplo? Nevyplo se to. Říkej Chappy Bunny. Když se jim vybije telefon. Ono to kouše. Řekni Chappy Bunny. Co? Tady řekne Chappy Bunny. No proč to? Chappy Bunny. Ty koušeš? Jo. Ty to koušeš. Koušet to. No dělej. Chappy Bunny. Chappy Bunny. To je to nějaké. Chappy Bunny. Chuj. Můžete to ukončit?